otrokovická radnice se připojila k podpoře Tibetu. Mateřská škola uspořádá den otevřených dveří. A florbaloví panteři neprošli v play-off přes Mladou Boleslav. Právě začíná aktuální zpravodajství televize Otrokovice. Dobrý den. Město Otrokovice se 10. března zapojilo do mezinárodní akce Vlajka pro Tibet. Otrokovická radnice se tak připojila k téměř tisícovce obcí v České republice, aby si připomněla výročí povstání Tibeťanů proti čínské okupaci. To symbolizuje právě vyvěšení tibetské vlajky. Kampaň Vlajka pro Tibet vznikla v polovině 90. let v západní Evropě s cílem poukázat na dlouhodobé porušování lidských práv v Tibetu. Česká republika se ke kampani připojuje pravidelně od roku 1996. Letos v České republice podpořilo vyvěšením tibetské vlajky přes 800 obcí, městských částí nebo krajů. Do akce se zapojilo i několik desítek škol. Letos si připomínáme 60. výročí tibetského povstání. Teplárna Otrokovice pomalu ukončuje topnou sezonu a chystá se na letní provoz. S tím souvisejí i rozsáhlé investice do ekologizace celého zařízení. Díky stovkám milionů korun tak dojde k výraznému úbytku emisí z teplárenských kotlů. Tak v letošním roce plánujeme investice zhruba 280 milionů korun. Tím hlavním, kam budou směřovat naše peníze, je výstavba nového kotle na zemní plyn, kotel K8, a pak samozřejmě také do ekologizace stávajících uhelných kotlů. Loni jsme investovali do denitrifikace kotle K4 a do rekonstrukce odsiřovací linky. Letos budeme pokračovat, budeme provádět opatření na snížení oxidu dusíku na kotli K3 a rekonstruovat druhou linku odsíření, tak abychom vlastně k 1.7. příštího roku plnili emisní limity, které se na nás budou v té době vztahovat. Mohl byste přiblížit právě ty emisní limity a jakou účinnost budou mít ta opatření? Ono celkově nás ta modernizace, ekologizace zdroje bude stát něco kolem 500 milionů korun, to znamená denoxy, desoxy a výstavba nového kotle na zemní plyn. Snížíme oxidy dusíku zhruba o 80% oproti stávajícímu stavu a oxidy síry zhruba o polovinu. Chystáte v letošním roce ještě nějaké další investice? Tak ta podstatná část investic jde právě do ekologizace zdroje, nicméně tak jako každý rok i letos věnujeme peníze na rozšiřování a obnovu sítě zásobování teplem. A to znamená, daří se nám stále i připojovat nové zákazníky. Letos například bychom měli připojit v Otrokovicích firmu Hufa Dental, kde budou ordinace a bytové jednotky, případně bytový dům v Malenovicích a firma Lual. A z těch velkých investic, které nás ještě čekají v příštích letech a budou opět znamenat úspory energií a snižování ztrát a energetické náročnosti, tak je konverze parovodu do fatry na horkou vodu, která by měla být hotová v roce 2022. Mateřská škola Otrokovice zve všechny rodiče, prarodiče i budoucí předškoláky na návštěvu. Pro zájemce totiž uspořádá den otevřených dveří. Při něm si všichni mohou prohlédnout prostory školky a také se seznámit s jejím provozem, či například nabídkou pestré a zdravé stravy. Každý rok i letos chystáme dny otevřených v mateřské škole Otrokovice. Je to vlastně taková předzvěst zápisu do mateřské školy Otrokovice, který chystáme na 13. a 14. května. A dny otevřených dveří, to bych vás chtěla pozvat, budou v termínech 8. dubna, to bude v mateřské škole Jana Žižky, 9. dubna v úterý, to bude na Trávníkách, Pastelková i mateřská škola naproti a Karla Hynka Máchy, to je v Kvitkovicích. Ve středu 10. to bude na Jošky Jaburkové a ve čtvrtek vás pozvu na zahradní na Baťov. Bude to v obou dvou mateřských školách a bude to i v našich jesličkách. Tam se dozvíte všechny informace buď ode mě nebo od vedoucích učitelek, které jsou potřeby k zápisu do mateřské školy. Jinak další akce, které ještě chystáme, je třeba Cesta není hřiště, to je naše oblíbené, kdy 25. dubna na dopravním hřišti máme takový sportovně edukativní
edukační den, kdy děti si vlastně ověřují svoje znalosti, které se naučí o dopravních situacích, o situaci v dopravě a samozřejmě vyvrcholením jsou školy v přírodě, takže některé mateřské školy vyjíždí na krásné Rusavské hory, vyjíždí na školu v přírodě v měsíci květnu. Každé odloučené pracoviště se zabývá jinou tematikou, má jinčí zaměření právě pro vzdělávání dětí. Jaká jsou ta důležitá zaměření? No, důležitá zaměření jsou určitě oblasti, které jsou dané legislativou a je to vlastně dítě a jeho tělo, dítě a psychika, dítě a ten druhý, dítě a společnost a dítě a svět. A do toho se prostě vezme všechno. Ale samozřejmě jedna mateřská škola má třídu pro děti s narušenou komunikací, kdy vlastně jsou tam děti, které mají vady řeči a je potřeba jim pomoct a je potřeba je vzdělávat jinak. A samozřejmě každá škola jinak. Jedna škola je zaměřená, mateřská škola podporující zdraví, jedna škola tvoří z keramiky, má pec, takže všude najdete něco jiného, co má každá škola specifického. A z mateřské školy teď zamíříme do školy střední. Otrokovická průmyslovka v posledních letech zaznamenává nárůst zájemců nejen o maturitní obory, ale také o ty učební. Stále více žáků základních škol se totiž hlásí na výuku řemesel a letos se jejich počty opět zvýšily. V téhleté chvíli dostala naše škola přihlášky od žáků, uchazečů o studium u nás ve škole. Těch přihlášek je 208, což je vzrůstající počet. Už dlouhodobě se nám daří naplňovat obory i maturitní, i učební a ten počet přihlášek odpovídá tomu, že bychom mohli mít zase letos kolem 150 nových žáků. Co čeká studenty a učně nového ve vaší škole? Tak v letošním roce je toho poměrně hodně. Jednak pro žáky učebních oborů, ale nejen pro ně, i pro žáky maturitních oborů se nám podařilo postavit z brusu nové dílny s nádherným vybavením, které je v těchto dílnách. Jsou to stroje, které slouží zejména pro praktické vyučování, ale i učitelé teoretikové se můžou chodit dívat z žáky vlastně na ten daný konkrétní provoz. Kromě tady těchto úplně nových dílen se nám zde sem do experimentária podařilo získat panely pro výuku automechaniků, instalatérů i elektrikářů, takže v podstatě dalo by se říct tři zbrusu nové laboratoře, které tady máme a které budou zase sloužit nejenom nám, ale také žákům ostatních středních škol. Uvědomí si rodiče a hlavně studenti a žáci základních škol, že ty učňovské obory opravdu jsou teďka na vzestupu? Já si myslím, že postupně ano, nám se dlouhodobě daří opravdu být úspěšní v náboru instalatérů, elektrikářů, automechaniků. To jsou obory, které v téhleté chvíli táhnou. Rodiče si uvědomují, že opravdu učební obor je řemeslo budoucí a že to řemeslo má zlaté dno. A já si myslím, že si uvědomují v podstatě opravdu i neustálý zrůstající význam naší školy s tím vším vybavením, které tady má, s tou obrovskou nabídkou spolupráce, kterou tady děláme, i se všemi akcemi, které tady pořádáme, nejenom pro naši školu, ale v podstatě regionálních i nadregionálních akcí. A teď pro vás mám jednu pozvánku. V sobotu 30. března se v okolí Dřevnice uskuteční úklid cyklostezky. Jedná se o jednu z doprovodných akcí kampaně Do práce na kole, která bude zakončena setkáním dobrovolníků a opékáním špekáčků. Já si vás dovoluji pozvat na akci, která se uskuteční v rámci soutěže nebo kampaně Do práce na kole 2019. Je to akce nazvaná Cyklouklid. Je to akce, která už na území Otrokovic je delší dobu. Tato akce proběhne 30. března tohoto roku, kdy se dobrovolníci z řad cyklistů, běžců, prostě občanů Otrokovic mohou dostavit na 4 různá stanoviště v Otrokovicích, kde od 10.30 na ně budou čekat zástupci tady od města a budou moci společně uklidit stezku pro chodce cyklisty Otrokovice-Zlín. Ta akce je potom ukončena takovým příjemným setkáním u altánku na konci trávníku u splavu, kde bude drobné občerstvení nachystáno pro účastníky nějaké drobné odměny a taky takové to tradiční a typické první opékání špekáčku. Co se týče těch stanovišť, tak první stanoviště nebo
První dobrovolník bude na ostatní čekat u kruhového objezdu, u čističky odpadních vod, to znamená tam, kde nám začíná stezka pro chodce a cyklisty. Další stanoviště je potom nachystáno v ulici Jošky Jabůrkové u lávky přes Dřevnici. Další třetí stanoviště bude připraveno u budovy zbrojnice hasičské na Trávníkách a poslední stanoviště bude u Altánku a odtud se vydají dobrovolníci směrem na Zlín, aby uklidili i tu část za Altánkem a pak se zase zpátky k Altánku vrátíme. Akce se koná, řekněme, že relativně za každého počasí, pokud by padaly trakaře z oblohy, tak asi ne, ale když bude pod mrakem, tak určitě. Máme ale předpověď, že má být krásné, má být jarní počasí, takže se těším na to, že nás z Otrokovic přijde hodně, že nasbíráme hodně těch modrých pytlů, necháme na okraji stezky. Ještě doplním, že pro dobrovolníky nemusí si sebou brát v podstatě nic, stačí jenom dobrá nálada, protože pytle, rukavice budou připraveny, je zajištěný i svoz těch odpadů, špekáčky, sladkosti, chleba, hořčice, kečup, tak všecko by mělo být připraveno. Takže cykloúklid stezky pro chodce a cyklisty Otrokovice Zlín je nejenom součástí kampaně Do práce na kole 2019, ale také zařazeno mezi akce v rámci Uklidme svět, Uklidme Česko a podílí se na něm hlavní partneři těch dvou akcí, potom jednotliví partneři a určitě město Otrokovice, Zlín, technické služby Otrokovice, takže myslím si, že bude o zábavu postaráno. Otrokovičtí florbalisté skončili už v prvním kole play-off. Panteři narazili na jasného favorita celé soutěže, Mladou Boleslav, a přes veškerou snahu i podporu diváků nakonec prohráli 0-4 na zápasy. Sezona tak pro ně předčasně končí. Tak přesto, že jsme dneska prohráli, tak to hodnotím, že ta sezona byla nakonec dobrá, jelikož v listopadu jsme byli skoro zralí na cestu, když se nám zranila půlka týmu, takže play-off beru jako úspěch. Tak měli jsme potíže se zdravotním stavem našich hráčů, kdy vlastně půlka týmu v jednu chvíli taky byla, takže jsme dokonce na zápas museli ve 12 lidech, to se samozřejmě odrazilo na špatných výsledcích, ale po návratu těch zraněných jsme hráli stabilní výsledky, které nás dovedly do vyřazovacích bojů. Nepřáli jsme si hlavně Mladou Boleslav, teďka už je to samozřejmě jedno, já bych si věřil i na Vítkovice třeba. Tak teďka jsou samozřejmě zklamaní po tom, že nevyhráli ani jeden zápas, ale teďka hlavně fyzicky si musí odpočinout, dát si 3-4 týdny měsíc přestávku a uvidíme, jaký tým posláváme příští rok. Nechali jsme dojet tuto sezónu a teďka budeme řešit teprve, jako kdyby, kdo bude pokračovat a kdo ne. Bojím se, že nám někteří kluci skončí. Myslím si, že příštím roce budeme ten náš kádr doplňovat hlavně z řady juniorů. Věřím, že 3-4 kluci se prosadí do základního kádru. Samozřejmě bych chtěl poděkovat především divákům, městu, ale hlavně naší mládeži, která tady byla na každém zápase a vytvářela fantastickou atmosféru. A myslím si, že soupeři se do Otrokovic zase bojí jezdit, i když jsme v nové hale. A končí i aktuální zpravodajství. Na viděnou příště.